Vděčnost. Napíši jednu skutečnost, že lidé zapomněli na vděčnost. Že na světě mohou žít, neřeknou ani dík, přitom jim nechybí výřečnost. Slovo děkuji považují za zbytečnost. Od života bych chtěl jen dostávat. Ne, nebudu se jich zastávat. Je na čase se probudit, procitnout. To je má rada, co mohu nabídnout. Život. Každému byl dán jako dar. Někomu na dlouhé roky, jinému je brzy odebrán. Zůstává pro každého tajemstvím, jak dlouhý život dostal. Proto měl by ho brát jako své bohatství a podle toho se k němu i chovat. S jakým pravidlem ho na pár let dostanem a proč si ho ne vždy vážíme, je mým názorem. Probuďme v sobě vděčnost za život. To, že tu jsme, má svůj důvod. Vnímejme všechnu jeho krásu. Dejme našim životům radost a lásku. Kde se stala chyba? Do autobusu dítě vstoupí a zapomene pozdravit. Chybu udělali doma dospělí. Má to snad škola napravit? Přitom je to tak krásné přání popřát někomu dobrý den. Myslím i teď na lidi, co jsou němí a mluvit je jejich největším snem. A co pak ti lidé, kteří nikdy neslyšeli? Slyšet ten pozdrav by také chtěli. Tím by se ta slova líbila, kdyby jim v uších zaznělo. Proto naučme děti říkat dobrý den a buďme my jejich největším příkladem. Děkuji. Děkuji úplně za všechno. Rodičům za život i za jméno. Za to, že tu mohu žít. Mohu dýchat, chodit i mluvit. Děkuji i za to, že vás všechny vidím. Třeba i za to, že zpěv ptáků slyším. Je to hodně, co pro mě dost znamená. Třeba, že na jaře je tráva svěží, zelená. Děkuji i lidem, které jsem poznala. Pohlédla na ně, i se usmála. Děkuji i za ten úsměv, co jsem mohla dát. Vždyť je to krásné jim někoho obdarovat. Chtěla bych poděkovat tam nahoru svým andělům,
a za vše, co dovedu. I za to, že v míru, klidu mohu spát a druhý den dovedu vstát. Děkuji, děkuji, děkuji. Já vás všechny miluji. Fialka. Utrhla jsem dnes na dvorku krásnou fialovou fialku. Ptáte se, co s ní udělám? Radost někomu, když ji dám. Dostane ji moje milá maminka. Ta, co mě vychovala od miminka. Hezky se o mě stará, proto ji mám moc ráda. Radost jí tím udělám a to je můj velký plán. Černý dráček. Po obloze pluje mráček a za ním je černý dráček. Proč pak se za něj schovává? Asi je to pro ně zábava. Spolu si naschovávanou hrají, děti jim přitom mávají. Chtěli by si také hrát, ale musí jít už domů spát. Co pak se hezkého jim bude zdát? Možná o dráčku, mráčku, snad. Proto, milé děti, klidně běžte spát. I ve sne si s nimi můžete hrát. Naděje. Někdy máme pocit, že se nám nic nedaří. Je toho na nás příliš a je to vidět i ve tváři. Naše slzy, další kapesníky smáčejí. Čas se smutkem pomalu vleče. Avšak vždycky tu máme naději, že se špatné v dobré převleče. Nezoufejte, na světě je spravedlnost. A i když už toho na vás je dost, tak někdo tam nahoře říká, že tu je a dá vám na to sílu jménem naděje. Klid. Poraďte mi, jak bez stresu žít. Já potřebuji teď v duši klid. Nebudu vám lhát, je třeba si priority urovnat. Milými lidmi se obklopit. Úsměv na tváři vykouzlit. V přírodě více pobývat. Život si začít užívat. Nehonit se za mamonem. Přestat si hrát s telefonem. Kolem sebe krásy si všímat a slova přátel víc vnímat. Na rodinu si čas udělat. Nikam se nehonit, nespěchat. Vždyť náš čas a život se krátí. Pojďme víc milovat a mít se rádi. Cítit se pak budeme líp a na duši bude klid.
Déšť. Po kapkách déšť padá. Mně spoustu věcí napadá. Tolik se toho dá udělat, nebo jen tak nic nedělat. Tělo i duše si tak odpočine. Na mysl pak přijdou myšlenky jiné. Dá se vymyslet i pěkná zábava. S ní v zápětí odejde vaše únava. S dětmi se můžete povídat. Spoustu názorů se od nich dozvídat. Vyslechněte si jejich starosti a sdílejme jejich radosti. Chleba. Jednou mi jeden nezbeda doslova sežral celý chleba. Bylo to veliké neštěstí, protože já nic nejedl od oběda. Ptal jsem se ho, proč to udělal. Přátelství tímhle podělal. Hej, kámo, jestli je ti známo, tak tohle se nedělá. Proto hned zítra ráno mi do školy svačinu uděláš a naše přátelství bude zachováno. IKEA. Milá IKEA, velká pochvala a poděkování patří vaší slečně Alexandře z oddělení nábytku za její příjemné vystupování a její ochotu. Dobře nám poradila, úsměvem nešetřila, díky ní má maminka dobře nakoupila. Důchody u vás utratila, moc si jí prosím važte, zvýšení platu zvažte, ještě jednou jí moc děkujeme a jen to nejlepší do života přejeme. Ať dál taková zůstane a pochvala se k ní dostane. Jeseník 2017. Zhasla se světla, zhasly se tóny. Na krásný večer vzpomínám. 4 lístek štěstí, myslím, že zvěstí. Špatné dny už vůbec nevnímám. Zhasla se světla. Já volám do tmy, jen měsíc mě slyší. Tančí mi nohy, srdce se směje. Já zářím štěstím, věřte mi. Zhasla se světla, já slyším zvony, ty, které v srdci mám. 4 lístek štěstí přines mi pocit, že žít naplno se má. Já volám do tmy, rozsviťte světla.